Ahoj, všechny moc zdravím. Dnes se nehlásím kvůli lidu v klidu, protože ten se na nějakou chvíli určitě odmlčel, ale hlásím se, protože jsem na lovu jednotlivých důležitých komponentů na mojí další instalaci. Ta bude 24. května ve čtvrtek, bude součástí výstavy nebo velkého spíš eventu, spíš velké zvláštní vernisáže, pak více vysvětlím Innermost. A já jsem teď narazila na skvělou haldu dřeva. Někdo čistil les, takže já jsem tady, bych si vybrala nějaké břízy. Já jsem letos, nebo vždy jsem vlastně i loni jsem byla zaměřena na břízy, takže hlasím se z terénu a z první výpravy do lesa a na lov veškerých potřebných materiálů na další instalaci. Takže jo, mějte se a těším se na vás 24.5. v galerii White Pear Gallery v Dittrichově ulici mezi Palackým a Karlovým náměstím.